posledních 10 let se věnuju výrazně psaní pro divadlo a upozadil jsem to psaní pro audiovizi, to znamená pro televizní seriály a filmy. Ze 2 důvodů. To divadlo je mnohem praktičtější médium, aspoň v mém případě v Čechách, kde se daří prostě dohadovat konkrétní termíny premiér s ředitelem a divadel a dodržovat vlastně ty termíny. Tam kromě toho covidu vlastně celá tato sféra, musím říct, perfektně funguje a daří se to obsazovat, daří se ty hry dlouhodobě držet na repertoáru a mě to teda velice dobře živí. To musím zaklepat, že v podstatě je to velice stabilní příjem a mám na repertoáru českých divadel nějakých 5 nebo 6 her a vlastně to stačí. A je pravda, že jsem začal psát v podstatě pro trochu komerčnější scény. Já jsem začínal v Davidském divadle před těma 25 lety, kam se vždycky rád vracím, ale píšu pro Studio 2, což je velká scéna v centru Prahy, vysloveně komerční. Píšu pro Otáčivý hlediště v Českém Krumlově, což opět je něco mezi kolotočem a divadlem vlastně. Je to atrakce turistická, je to komerce čistá, což mě vlastně baví taky. Jo, takže střídám vlastně malé scény, velké scény a do toho samozřejmě se občas podaří, že v zahraničí taky uvádějí moje hry. Není to tak masivní, jako to bylo s těma příběhama Obyčejného šílenství, který dělali opravdu desítky zahraničních divadel, ale dá se říct, že od každého titulu potom jsou nějaké ještě 3 až 5 produkcí někde v zahraničí, většinou teda Německo, Polsko nebo Francie. Takže ten tvůrčí proces je tam takovej radostnější v tom divadle. Já jsem zjistil, že se i s nás vyjadřuju k tématu pomocí divadelního textu než filmového textu. U toho filmu u mě teď už funguje obrovská autocenzura, vlastně to vědomí předem všeho toho, co není možný v tom filmu. Ten film má strašnou nevýhodu, že je realistický médium, takže všechno je reálný a všechno musíte, pokud neděláte animovaný film, tak prostě je všechno jakoby pravdivý. Takže vás to strašně rychle usvědčí z nějaký lži, když něco někde ošidíte, nějakou lokaci, prostě když předstíráte, že máte davovou scénu a nemáte tam dost těch lidí, prostě tak vypadáte jako podvodník. Jo. Všechno tohleto vlastně ovlivňuje výběr těch témat ve filmu, kterým se chci věnovat a já ty témata fakt strašně těžko hledám a hodně jich zahodím v té počáteční fázi, když píšu nějaký náměty, nějaký třeba 5stránkový náměty, když píšu, tak hodně toho pak opustím, zahodím právě z důvodu toho, že nevím, jak si s tím poradit vlastně v těch podmínkách, který potom bych měl jakoby k dispozici. No, takže tam je mnoho omezení v tom filmu, i žánrových omezení. Takže to jsou jakoby ty technické věci, do toho musím říct, že se teda hodně proměnil divák, jako v Čechách. Český divák zůstal věrný divadlu, ačkoliv se v průměru tak dvojnásobně zdražily lístky za posledních 10 let. A zdá se mi, že ta popularita divadla ještě jako vzrůstá vlastně. A není to jenom v Praze, jsou to větší města, jsou to vybraný divadla i mimo, i na periferiích vlastně té země. Jsou divadla, kam ty diváci prostě si zvykli chodit a chodí. Takže tam je stabilní zázemí. U toho filmu tohle vůbec neplatí v Čechách. Tam je vždycky veliký překvapení, jestli na ten film někdo přijde, kolik lidí. Většinou to jsou nepříjemné překvapení, že většinou přijde míň, než člověk čekal. Občas se stane, že mnohem víc, ale ani ty distributoři nejsou schopni absolutně předvídat vlastně ty počty těch diváků, jako a vůbec. Vlastně nedokážou nic předpovědět, takže jsou ve velké nejistotě a v podstatě všichni v tom filmu jedou na takovou jako nejhorší možnou variantu, že na to v podstatě nepřijde nikdo. Jo, to je výchozí pozice vlastně českého producenta. A my jsme kdysi byli schopni slíbit distributorovi 100 000 diváků, no tak to už jako ani náhodou. Jo. Takže to jsou takovýhle
to jsou ty důvody, proč člověk tak vlastně inklinuje k tomu divadlu. Nevím, jestli jsem odpověděl na otázku, pokud jde o to jako způsob psaní, ale tohle je způsob uvažování o divadle a o filmu v dnešních Čechách. Já si myslím, že v obou případech, jak u filmu, tak u divadla, jakmile mám pocit, že bych mohl zpracovat nějaký téma, tak se snažím o tom tématu dozvědět víc a snažím se nakoukat filmy nebo divadelní hry, přečíst, který se tím tématem zabývají. Prostě zdroje materiálů a podívat se, jak se s tím vyrovnali jiní lidi. A to je takový období, kdy třeba chodím do divadel se dívat ne na herce, ale opravdu na témata nějakých her. A je to skvělý, že ta nabídka třeba v Praze je tak velká, že já když, nevím, mě napadne téma prostě právnička, která prohraje proces nějaký, jo, nebo něco takového, tak prostě zjistíte, že hrajou 2 hry třeba na podobný téma, na který se můžete zajít podívat. Nebo napíšu do Aurapontu, aby mi poslali prostě na tohle téma hry, které mají texty, který mají a tak dále. Takže to je taková jako radostná fáze, kdy člověk vidí, jak se s tím poprali jiní autoři, jiní filmaři, jiní divadelníci, co z toho je možný použít vlastně, kde je možný naopak to udělat líp. Jo? Když jsem třeba psal monodrama pro Ivana Trojana Ty žáby, zase jsem prostě načítal vlastně spoustu monodramat, abych se vůbec poučil o tom formátu, o tom, co je možné rozehrát za témata, jak může plynout čas v tom monodramatu a tak dále. A to jsou vlastně ty nejradostnější chvíle, kdy člověk si to tak jako skládá a potom už se ponořím do toho psaní a v případě filmu se snažím si udělat takzvaný bodový scénosled velice brzo, to znamená zhruba sepsat souslednost nějakých 20 až 30 scén, obrazů, který vytvoří kostru toho příběhu. V případě divadelního textu, kde těch obrazů je míň, se snažím spíš si uvědomit, jaký zásadní zvraty by tam mohly nastat. A v případě toho divadelního textu začnu v podstatě velice brzo psát dialogy, začnu si psát nějaký útržky rozhovorů mezi těma postavama, i když vím, že třeba to pak všechno vyhodím. A tím se mi začnou vlastně oživovat ty postavy, tím začnou žít tím dialogem, si zpětně vlastně uvědomím, co by to mohlo být za charaktery a pak zase zpětně to promítnu do toho příběhu. To je takovej neustálý jako ping-pong vlastně, že já něco té postavě napíšu a ona se mi tím zhmotní, ale tím vlastně potom má ta postava sama nějaký požadavky, jak Čechov říká, že se mu nějaká postava vdala, aniž by mu to řekla, tak to je samozřejmě nadsázka, ale znamená to, že skutečně ty postavy nějakým způsobem ožijou a pak už není možný s nima zacházet jakkoliv. Jo? Oni už potom mají nějaký charakter, který je potřeba výhodně využít potom v těch zápletkách. No je to pěkný proces a skutečně vyžaduje teda soustředění. A já musím říct, že píšu nějaký 2-3 hodiny denně maximálně toho úplného soustředění, zbytek dělám nějaký blbosti třeba, nebo si čtu starý zápisky, nebo tak. Ale je potřeba, abych třeba 2-3 dny souvisle takhle pracoval a teprve ten 3. den vlastně ten mozek začne fungovat, takže začne mít nějaký nápady a začne chápat, jestli ten nápad je správný nebo není správný. A správný nápad, který dostanete, tak on vám přijde i s tou informací, že to je ono. Ten člověk má spoustu nápadů a většina toho jsou blbosti. Většina toho jsou omyly vlastně. Ale dobrý nápad vlastně přijde a vy víte, že je dobrý. No, a to poznáte já to poznám až po pár dnech toho soustředění, kdy už jsem v tom. Opravdu naopak jakýkoliv vyrušení, když den nepíšu potom, tak to ztratím a musím se znova do toho dostávat. Je to samozřejmě strašně náročný na soustředění a to mi ubývá s věkem, teda můžu říct spolehlivě, s věkem ubývá soustředění v mém případě a těch rozptýlení je mnoho a ten internet tomu nepřispívá taky, teda musím říct. Ano, tak čas ve filmu a v divadle plyne
různě. To divadlo je živá forma, stejně jako hudební koncert, takže čas plyne spojitě. Ta spojitost toho času v divadle je úplně zásadní. Vy tam toho herce prostě pořád vidíte, máte ho před očima a on v jednu chvíli udělá střih v tom ději a řekne, nebo dá najevo nějak, že teď je někde jinde. Třeba 5 let zpátky, nebo teď zrovna je o rok pozdějc. Ale pořád je tam ten člověk souvisle vlastně před váma na té scéně a to vytváří nádherný kontrapunkt. Vlastně to skákání v čase v příběhu v divadle vytváří kontrapunkt toho reálního plynoucího času a toho divadelního času v příběhu vlastně. A je to strašně jednak účinná forma vyprávění, jednak to udržuje pozornost toho diváka, protože divák vždycky v divadle přemýšlí, o kolik času jsme se kam přenesli v té další scéně. A je to tak výrazný prvek, že tím můžete třeba akcentovat právě téma. Jo? Co jste si vybral vlastně z toho celého života těch postav? Který momenty jste si vybral? To vlastně vypráví o tom, jaký téma vy považujete za podstatný, nebo co na těch lidech považujete za podstatný. Vyprávíte příběh druhé světové války, ale vyberete si z toho 3 dny nějaký. A to, jaký jste si vybral dny, je strašně zajímavý v divadle. Film tenhle luxus nemá, nebo vůbec audiovize, protože je ze své podstaty nespojitá. On je skutečně digitální v tom smyslu slova, že je tvořená z útržků vlastně té reality, v tom případě filmu teda ze záběrů. A ten divák už je tak zkušený, že chápe, že ty záběry jsou k sobě slepený a že se odehrávají v různých časech. Že ten záběr jeden samozřejmě má nepřerušený čas, ale kdykoliv je střih, tak vlastně se střihlo do jiného světa, do jiného času. Tvrdí historici filmoví, že když třeba promítali lidem v Africe filmy, který neměli vůbec zkušenost s tímto typem střihu, tak byli dezorientovaní, že nechápali, když někdo zmáčkne kliku a střihne se, že už je rovnou v té druhé místnosti, jak se tam dostal. Jakoby tvrdili, nevím, jo? Že by jim chyběla ta zkušenost toho, že prostě část té akce se vypustí, to otvírání těch dveří už tam prostě není a rovnou se shodneme na tom, že ten člověk už jakoby je tam, kam šel, když otevřel tu kliku. Že čili tato filmová základní zkratka, s kterou my se už skoro rodíme, protože ji máme v DNA, takže nebyla třeba těm primitivním národům vlastní. Jo? Nemůžu to posoudit. Ale my už prostě chápeme střih filmu od dětství, od batoleta. Takže to, že se ve filmu skočí do nějaký jiný časové roviny, není vůbec překvapivý. Je to vlastně podstata toho filmu, že neustále vlastně vy skáčete v čase a není to vůbec zajímavý v tom filmu. Tam musíte to napětí a tu zajímavost budovat jinak. A nemůžete tím v podstatě nic jako zajímavého akcentovat. Jo? To je dobrý si uvědomit, že když pak třeba děláte adaptaci divadelní hry, která je založená na tomhle divokém skákání v čase, tak ten film bude o to chudší, protože v tom filmu to prostě nebude fungovat. Uváděl jsem příklad Patricka Marbra, jeho hry Na dotek, v originále Closer, která je založená na přesně vybraných momentech prostě v životě 4 lidí během 4,5 let. A když z toho udělal filmovou adaptaci, tak vlastně ztratil tohleto kouzlo, protože najednou to byl normální filmový příběh, kde se tak jako posouváme v čase, jako ve všech filmech. No, takže to je kouzlo filmového a divadelního času. Ještě je dobrý připomenout, že v tom divadle se nikdy nemůžeme vrátit úplně do stejné scény, ve které jsme byli před chvílí. Ve filmu to možný je, prostě rozehrajete scénu, ať už to jsou nějaký Buñuelovy filmy, kde se vracíme třeba do nějakých snů, vlastně identicky, pořád stejně, nebo jsem uváděl příklad Pulp Fiction, kde prostě na začátku exponujeme scénu přepadení té restaurace, pak se do ní vrátíme a víme, že jsme zpátky v té samé scéně, akorát z jiného úhlu pohledu. To v divadle není možný, protože v divadle vlastně se nikdy nevrátíte do scény, kterou jste odehráli na tom jevišti, protože ten čas skutečně plyne pořád dopředu
A tohle to neumožňuje v divadle. Ale on se o to taky nikdo nepokouší, to je jenom dobrý vědět. Ano, přestávka v divadle a ve filmu má různé funkce. Ve filmech existovaly přestávky kdysi dávno, když ty filmy byly hodně dlouhý a v podstatě měli jenom funkci nějaký pauzy, aby lidi si došli na záchod. V divadle ta funkce přestávky je zajímavá. To nejdůležitější na divadelní přestávce, co já vidím, je, že po té přestávce můžete začít vyprávět trošku jiný příběh, trošku jinak. A dokonce, že ten divák to do jisté míry vyžaduje. Divák tak nějak podvědomě vyžaduje, aby v druhé půlce té hry po přestávce se nějak zužitkovala scenografie nějakým způsobem jiným než v té první půlce, aby tam byla nějaká poenta scenografická, kde se to odehrává, aby to prostředí nějak vstoupilo do hry a vypoentovalo tu hru. A taky touží po nějakém překvapení vlastně a možná někdy i po změně té nálady touží divák. Vlastně divák si zvykne za první půlku hry na ten příběh, na ty postavy, má je rád, chce je sledovat dál a chce, aby se začali chovat ale trošku překvapivě a trochu jinak. A někdy to samozřejmě může jít do extrému, můžete mít dvě úplně rozdílné hry, které hrajou stejný herci, ale ta první a druhá půlka může být absolutně jiná. A ten herec je tak silným pojítkem vlastně v tom, že toho diváka přenese, i když to budou opravdu dvě rozdílné hry. No, ta jednota toho prostoru divadelního a jednota té postavy toho herce tomu divákovi stačí, aby opustil a rezignoval na jednotu toho příběhu. Jo, to jsou prostě ty jednoty divadelní a v tom divadle je ta jednota toho herce a prostředí je opravdu silná. Takže tam je ještě vlastně ta přestávka divadelní z hlediska diváka má ještě jinou funkci. Tam může divák dát najevo absolutní nespokojenost s tím dílem. Je to nejsilnější odsouzení, který divák může dát najevo autorovi nebo hercům nebo těm inscenátorům, je, že odejde o přestávce z toho divadla. A je to velice zajímavý signál, který my musíme brát vážně a poučit se z toho. Já to nepovažuji za nezdvořilost toho diváka, prostě je to jeho právo a on nemá povinnost absolvovat druhou půlku, když v té první by byl tak zásadně nespokojený, že ten čas už nechce věnovat tomu představení. Takže to si myslím, že je taky zase ze strany toho diváka nástroj, jak upozornit na to, že se něco nepovedlo z jeho pohledu. Neděje se mi to často, ale někdy se dočtete v komentářích, jako nebylo to dobrý, odešel jsem o přestávce, je potřeba se tím zabývat, protože to je velice silné vyjádření právě těm tvůrcům. To je nějaká zpráva. Seriály v podstatě, seriál v podstatě každý má množství přestávek, by se dalo říct. Pokud bychom vnímali seriál jako jedno dílo, tak bude mít prostě třeba 5 až 12 přestávek. A je pravda, že v seriálu tvůrci často toho využijou k tomu, že ty následující díly potom mají jiný rytmus nebo jiný styl. Ano, v divadelní tvorbě a v seriálové tvorbě se dá vlastně měnit styl vyprávění takzvaně po přestávce nebo po těch jednotlivých dílech. A to je taky strašná výhoda seriálu, který se tím pádem osvobodil od toho klasického filmového vyprávění. Protože platí v seriálu zase úplně jiná pravidla. Ten první díl musí být úplně nadopaný, vlastně víc než film. Tam se musí stát strašně moc věcí, ale v nějakém 7. dílu, kdy ten divák už teda tomu seriálu věří, už s ním se nemusí stát vlastně vůbec nic. No, tam už ta postava může jenom prostě honit mouchu po pokoji prostě půl hodiny. A když to bude předtím zajímavý a vy víte proč, tak s tou postavou zůstanete. Jo, ale tohle umožňuje seriálová tvorba. Dobrá seriálová tvorba může takhle pracovat se stylem.
No, dalo by se říct, že divadlo obecně pracuje víc s tématem než film. V tom divadle téma toho představení je vždycky ta hlavní událost. Vždycky to divadlo prostě má být o něčem, nebo bude o něčem a je o něčem, jo, ta hra. Nebo taky někdy není, ale vlastně bolestně si to uvědomíte v tom divadle, když ta hra je prázdná, vlastně když nemá důvod existence a není o ničem, tak ta hra je mnohem horší, než by byl takový film. Vlastně film tím pádem, že je sestříhaný vlastně a imituje hodně realitu, tak mu odpustíte někdy to, že takzvaně jakoby o ničem není. U toho divadla je to jinak. Divadelní hra prostě musí mít téma a když téma má, tak to téma je vždycky akcentovaný. V divadle taky platí, že skvělý herec, když je v hlavní roli, tak s tím tématem pracuje. Ve filmu málo kdy si herec i v hlavní roli uvědomuje vlastně, že nese téma. Jo, on si uvědomuje, že nese postavu, která se nějak chová, ale nepracuje hlavní herec ve filmu s tématem, protože se točí na přeskáčku samozřejmě, pak se to sestříhá. On tam při tom natáčení nemá tu kontinuitu toho výkonu. Ale v divadle, a je v tom třeba právě geniální ten Ivan Trojan, s kterým opakovaně spolupracuju, když má hlavní roli, tak si je vědom, že nese nějaký téma. A to téma on si buduje souběžně s tou postavou, kterou dělá. A pak to vede opravdu ke změně rytmu, on prostě nějaký dialogy rytmizuje úplně jinak, protože si je vědom toho, že jako postava by to mohl zahrát jinak, ale chce ještě zdůraznit, o čem ta hra je vlastně. A to ještě dělá během toho budování té postavy. Může to geniální herec udělat vlastně, pokud má hlavní roli. Vedlejší role tuto možnost nemají. Vedlejší role slouží jakoby té hlavní roli v divadle, aby ona mohla to téma vybudovat. Jo. Ale a to je na tom divadle fascinující, když vidíte herce, který vlastně na jeviště přinese sám sebe, spolu s ním tam přijde prostor, který on pomenuje a spolu s ním tam přijde i téma. Vlastně, jo. Takže ten herec toho má na ramenou strašně moc v tom divadle. Jo, on vlastně za pomocí textu a pár gest a prostoru, který je neutrální, ale který on sám oživí a pomenuje, vytvoří ten svět a ještě nám ukáže, z jakého úhlu se na ten svět máme dívat. Čili přinese to téma. To mě nepřestává fascinovat v divadle, tohleto. No, dá se úplně zhruba říct nebo rozdělit dramatické umění na takzvané nízké a vysoké, aniž by něco z toho bylo lepší samozřejmě, ale to nízké dramatické umění vlastně se stotožňuje s postavou, s hrdinou, vypráví příběh hrdiny nehledě na prostředí. To vyšší dramatické umění, dejme tomu evropské nebo klasické, zasazuje tu postavu do nějakého prostředí a čerpá radost z porozumění celému příběhu a celému světu vlastně. A Američani samozřejmě se orientují primárně na to nižší dramatické umění, to znamená, že sledují souboj dvou postav v podstatě ve váku, jako v prostředí, který nehraje roli v podstatě. Čili ty věci nemají jakoby společenský dopad, nemají často filozofický dopad, historicky jsou vytržený z kontextu velice často. Ne proto, že by to neuměli, ale oni o to vlastně neusilují. Ta americká scenaristická škola vychází samozřejmě z Aristotela, ale vlastně se věnuje pouze budování těch postav a jejich peripetí. Je to asi daný tím, že tam je cílem v podstatě, jako oni říkají, pobavit toho diváka, taky oni považují tvorbu příběhů za průmysl a ten průmysl se snaží expandovat už 100 let do celého světa, čili je to velice agresivní průmysl, je to průmysl průmyslového vytváření příběhů na běžícím pásu a vytváří ho podle nějakého mustru, je to běžící pás, jo, takže ten recept je velice jednoduchý, oni tak se snaží i vyučovat na vysokých školách, tu scenaristiku vlastně píšou příručky scenaristiky
a v podstatě tak jako se tváří, že nic lepšího neexistuje. Takže ty příběhy jsou jednoduchý, někdy až primitivní, jsou samozřejmě účinný na lidi, kteří očekávají pouze zábavu. Cílem je teda diváka buď pobavit nebo ho vystrašit, nebo uvést do nějakého úžasu, v případě nějakých fantasy. Ale nežádoucí je samozřejmě zamyšlení jakýkoliv. Jo, to jako je nebezpečný vlastně pro americký film, kdybyste se měli zamyslet nad smyslem toho příběhu. Proč ten film vzniknul, co to znamená vlastně v širším měřítku, tak to jsou všechno nebezpečné otázky, které ten americký film, klasický americký brak, si nepokládá. Asi je dobrý říct, že samozřejmě americký film obsahuje i skvělý klenoty, jako americký jednotlivý filmy, který se tomuhle vymykají. Samozřejmě jsou hluboký, sofistikovaný, geniální, ale když mluvím o americkém filmu, tak mám na mysli prostě tu běžnou produkci, která tvoří 99% té výroby, kterou si vůbec ani nepamatujete, když jdete na to do kina. Jo, takže nemám na mysli Schindlerův seznam. Jo, mám na mysli těch 200 filmů, který ten rok byly distribuovaný, kromě Schindlerova seznamu, a který si nepamatujeme, protože si to nezaslouží. Bohužel tohohle filmového braku je plno na celém světě, Amerika ho chrlí. Čili tato zjednodušená formulka vlastně toho psaní těch příběhů, že hrdina bojuje s nějakým zlosinem a vyhraje, ta má svý velký omezení, především ve světě, jako je tenhle, který je nesmírně komplikovaný a kdy je velice těžký určit, kdo je hrdina, jestli to je kladný hrdina, s čím vlastně bojuje a v jakém prostředí ten boj se odehrává. V podstatě, takže jakýkoliv složitý téma se nedá tímhletím způsobem popsat. Ty Američani vlastně klasicky selhávají, když se pokusí popsat, já nevím, krach bank prostě v roce 2008 ve filmu Vlk z Wall Street, tak to se jako katastrofálně nepovedlo. Samozřejmě, protože to nemůžete personifikovat, takovýhle problém na jednoho bankéře, který šňupá kokain. To prostě není, v tom problém nebyl opravdu, jo. A tím, že ignorujete to veliký téma, prostě selhání celého toho bankovního světa a soustředíte se jenom na jednoho člověka, který se chová nezodpovědně, tak jste ztratil prostě velký téma, jo. To je prostě škoda. Jo, to samé, když se snažíte udělat Traffic, prostě film jako o tom, jak se obchoduje s kokainem, nezvládnete to, protože to je skutečně velký téma. Jo. To nemůžete na to uplatnit tyhle ty jednoduchý principy, že jako někdo bojuje s někým druhým. To prostě nejde. Prostě ty velký témata se tímhle způsobem zpracovat nedají. Evropský film, to, co se nazývá jakoby evropským filmem nebo způsobem dramatického vyprávění, a co se dá označit jakoby tou vyšší formou, to je způsob vyprávění, který si je vědomý toho, v jakém prostředí se nachází a je si vědom vší té složitosti toho světa kolem. Čili ten hrdina není ve vzduchoprázdnu, ve váku, ale prostě je v reálném prostředí historickým, dobovým, na nějakém konkrétním místě. A všechno je najednou mnohem složitější. Klasický evropský filmy jsou prostě, to je prostě Buñuel, Almodóvar, prostě to jsou lidi, který nemůžete jakoby univerzálně zasadit někam jinam. Jo, to prostě nejsou jakoby univerzální příběhy, speciálně to Buñuelovo třeba absurdní období, to prostě tematizuje absurditu jako takovou. Jo. To je velice sofistikovaná záležitost, kde vy odehráváte nějaký příběh, o který vůbec nejde vlastně a vlastně abstrahujete od toho příběhu a dostáváte se k úvaze o tom, co je společnost, prostě, co je společenská smlouva, jo. A tak dále. To jsou jako nádherné věci, které vás přes zajímavý příběh přivedou k filozofii. Jo. Takže to jsou ty vrcholy, jakoby, řekl bych, evropského vyprávění. No.
Tak se říká z legrace, že když člověk vidí americký film, tak by se pak chtěl setkat s tím hercem, který hrál hlavní roli. A když vidí dobrý evropský film, tak se chce setkat s tím tvůrcem, který to celý vymyslel. A já to tak určitě mám. A i vlastně to je takovej lakmusový papírek, když nějaký film vidím a říkám si, s kým bych se chtěl potkat, jako s tím, kdo to napsal, nebo s tím hercem. Jo, tak to je, protože samozřejmě v Americe vznikají taky filmy evropského typu a v Evropě se taky točí jakoby americké filmy. Jo. To je prostě způsob vyprávění. To neznamená, že to je vázaný na ten region nějakým způsobem. Jedna věc je, jak vzbudit zájem diváka a jestli divák přijde do kina na téma, který mu není příjemný. Jo. Divák, pokud vím, chodí do kina na kombinaci vlastně herecký tváře, tématu a žánru a musí vlastně být splněny všechny ty 3 očekávání, aby ten divák, většinový divák do toho kina přišel. Čili divák musí očekávat, že tam bude herec, který ho zná a má rád. To samo o sobě nestačí. Musí očekávat, že ten žánr bude takový, který má rád, v podstatě teda komedie, nějaká určitýho typu a ještě asi musí očekávat, že to nebude příliš dlouhý a že to bude tak jako dobře plynout. Jo, to je... A pak někdy samozřejmě divák překvapí, jo, ale to je tam i určitý masochismus, určitě u diváků, když člověk čte ty reakce, že někdy divák schválně jde na film, který očekává, že bude špatnej, aby si on připadal lepší. I to se určitě děje. A možná v docela dost případech, jo, že pojďme se podívat na to, jak to bude blbý. No, to jsou taky jako motivace. Ale že by divák vlastně přišel český divák, že by přišel do kina na těžký téma, to se vůbec neděje. Ten divák se toho bojí jak čert kříže. To prostě ten zůstane doma. Jo, jakýkoliv těžký témata, ať už historický nebo společenský, zůstávají teda v českém prostředí naprosto ignorovaný. O tom by mohl něco říct Bohdan Sláma, který prostě dělá těžký historický látky a skutečně ty diváci ho za to vždycky potrestají a přijde jich jako 10 000 třeba celkem, jo? Nebo prostě takováhle katastrofa a to už se dopředu ví, prostě, jo? Bohužel. V Polsku je to jinak, tam divák evidentně chodí do kina řešit ty skutečně společenský závažné otázky i traumata evidentně, jak o tom svědčí prostě úspěch třeba Vajdových filmů některých, nebo teďka v poslední době Vojtka Smařovskýho, který má opakovaně jako milionové návštěvnosti u témat, na který by v Čechách přišlo 1000–2000 lidí. Jo. Prostě téma jako selhání kněží, nebo téma domácího násilí, téma prostě nějaký agresivity historický, prostě ta Volyň, že jeho, nebo to jsou všechno jako geniálně udělaný, on je skvělý filmař, ale to je tomu divákovi jedno, když se rozmýšlí, jestli půjde do kina, jestli je Smařovský skvělý filmař nebo není. Ten divák tam jde prostě kvůli tomu tématu a v Čechách se mu vyhne a v Polsku ho to láká. To je velký rozdíl těch publik prostě. U nás občas se podaří vlastně nalákat diváka do kina pod nějakým falešným slibem, jako se to třeba podařilo dokumentu V síti, což byl jako hraný dokument, velice nefér vůči těm účinkujícím, kde oni zneužili vlastně lidi na seznamce, podstrčili tam herečky, které se vydávaly za skutečný účastnice o 10 let mladší, než byly. A tím vlastně vytvořili pocit, že internet je plný takzvaných predátorů, kteří ohrožují naše děti. A
na to přišlo 600 000 diváků, čili ten pocit toho ohrožení zřejmě ten divák vyžadoval. Vlastně to souznělo neuvěřitelně, ten pocit, že někde se odehrává něco špatně a my jsme v ohrožení a nás a naše děti to ohrožuje, to zřejmě velice rezonovalo s tou společností, úplně nezdravě. Jo? Ale je to taky samozřejmě, to navazuje na ten český pocit, že za hranicema číhá nepřítel. Jo? To je prostě historicky budovaný vlastně a proto jsme tak uzavřený taky v té kotlině český. Čili občas se podaří přitáhnout toho diváka na nějaký třeba pseudotéma nebo téma, který je zakuklený a schovaný pod něčím jiným. Jo? No samozřejmě, některá témata prostě jsou takzvaně těžká, nebo je těžké je rozvinout zábavnou formou. A člověk musí zvažovat to, jestli toho diváka nenudí, nebo ho příliš neunavil. Jsou různý recepty, jak tomu jako pomoct. V divadle je takovým receptem třeba, že tam na každou stránku nebo na každou druhou stránku dáte nějaký vtip. Samozřejmě pak musíte zajistit, aby ten vtip fungoval, ale většinou v divadle to tak je, že když ten divák se mezi tím trošku zasměje, tak pak je ochoten ještě zase 2 minuty pozorněji poslouchat. U filmu tohle nefunguje tak úplně, protože jednak nevíte přesně, jak bude velký to publikum, před kterým se bude film promítat, jestli tam dojde k tomu efektu plného sálu, čili že se lidi rozesmějou od sebe navzájem, nebo jestli bude poloprázdnej ten sál a všichni to budou vnímat víceméně osamoceně, nebo jestli pak před televizní obrazovkou budou ty lidi úplně sami. Pak tam může takováhle snaha o vtipy vlastně vyznívat kontraproduktivně, že někdy ten filmový divák řekne, kdyby tam nebyly ty blbý fóry do toho, tak by to bylo mnohem lepší. Jo, takže tam tohleto nefunguje, tam se musíte spolehnout na to, že ten divák se napojí, ale jaký to je divák a kdy divák se na to napojí, to nejste schopný ovlivnit, protože těch druhů publika je strašně moc u toho filmu. U každého konkrétního filmu, který promítáte, skutečně zažijete nejméně třeba 7 až 10 druhů publika. Jo? To znamená různě starý lidi, různě soustředěný lidi v různou denní dobu, lidi, kteří předtím třeba už viděli jiný film, jako na festivalech, jo? A těší se zase na jiný film potom. Jo? Takže na festivalu máte publikum, který denně vidí 5 filmů. Jo? To je úplně jiný parametr, jako zaujmout takovýhle publikum, než člověka, který jde jednou týdně do kina, anebo jednou za 2 roky do kina. Jo? Člověk, který jde jednou za 2 roky do kina, očekává prostě úplně jiný druh filmu, který mu v podstatě potvrdí, že je dobrý, že šel zrovna na tenhle film, ale že teď 2 roky zase nemusí chodit. Jo? Takže to jsou fakt různý diváci a my nemáme recept na to, jak je zaujmout všechny. No. To je neřešitelný úkol. Já jako v tomhletom teda směru nesmírně obdivuju Schindlerův seznam, což je věc, která je samozřejmě morálně nesmírně zajímavá, hodnotná. Ta hlavní postava je geniální a archetypální, bych řekl v něčem. To téma je fantastický, teda jako zachránit lidský život a kdo zachrání lidský život a jaká je hodnota lidského života a můžete vyměnit hodinky za lidský život, jako kolik takových hodinek teda máte vlastně, nebo jestli se dá lidský život vyměnit za peníze, tak vlastně má smysl teda hromadit peníze, abyste je mohli vyměnit za lidský život, nebo to jsou prostě veliký témata. Ale ta stavba toho filmu je fantastická. On vlastně v první hodině normálně sledujete vzestup tohohle arijského podnikatele, který přes židovský peníze vlastně se dostane k penězům a k jejich majetku a stane se továrníkem a zaměstnává Židy. V druhé půlce tam je asi skoro hodinová, vlastně 3hodinový film, že v druhé třetině je asi hodinová pasáž o tom vlastně, jak fungují koncentrační a pracovní tábory, která by tam vůbec nemusela být z hlediska toho příběhu a je plná absolutně fantastických scén, které ale nemají vazbu na ten příběh jako takovej.
To jsou takový ty scény, kde prostě je ta razie v tom lágru, ten kluk skočí do latriny a tam jsou další děti a říkají, vypadni, tady je plno prostě, nebo tyhle ty momentky z toho lágru, jo. To, jak ten nacistický vůdce toho lágru střílí ty vězně puškou prostě jen tak pro radost jako králíky a ten Schindler mu řekne, v tom není jako síla. Síla je v tom odpuštění. Síla je v tom, že oni vědí, že by se mohl zastřelit, ale ty je nezastřelíš. Jako to je ten římský princip toho římského císaře. Prostě dát milost. A on to zkusí, že jo, ten nácek, potom mu přijde někdo umýt v koupelně vanu, nějaký kluk umyje jí blbě a on sahá po pistoli, že ho zastřelí, že jo, toho kluka. A teď si vzpomene na to, že on je vlastně římský císař, který mu může dát pardon, jako tomu klukovi. Tak řekne, OK, tak si umyl vanu blbě, ale běž, jako. A teď v sobě zkoumá, co to s ním jako udělalo. Tahleta imperátorská milost, kterou daloval život tomu klukovi židovskému, ale nějak ho to neuspokojí a ten kluk, že když vyjde před ten barák, tak on stejně veme tu pušku a stejně ho střelí z toho balkónu. Jako tyhle ty scény jsou naprosto fantastický. Vůbec by tam nemuseli být, jako, ale to je celých nějakých 40 minut toho, kdy ten Spielberg prostě v podvědomí toho, že má tak silný téma a tak toho diváka zaujal na začátku a ty postavy jsou tak dobře rozehraný, že si to prostě dovolí. A samozřejmě to z toho dělá ten velký evropský film, tato pasáž vlastně, kdy on nesleduje zoufale ten příběh a pak se tam dostane ta magie v podobě té holčičky v těch červených šatech, prostě, která už má vysloveně jako pohádkový charakter a už ten film vlastně se odlepí od toho realismu. Přitom je tam velice zakotvený v té realitě, ale a stane se z něj nějaký podobenství jako další. Takže to je třeba ukázka jakoby svébytný, geniální scenaristiky, která se neobjevuje často. No. A je překvapivý, že se objevila v díle takového člověka, který jinak vlastně dělal americký střední proud a začínal filmem o tom, jak se honí dva autáky. Že? Tak to je jako překvapivý. No, v divadle si myslím, že nemáte jinou možnost, než se identifikovat s postavou. Ale ta postava tam má jinou formu, vlastně jinou úlohu a mnohem větší než v té audiovizi. Ta divadelní postava skutečně nese v sobě prostor a nese v sobě, ta hlavní postava nese v sobě téma, čili vy identifikací s tou postavou vnímáte i to téma velice silně. Ve filmu se nemusíte identifikovat s postavou, tam může být hlavním hrdinou prostředí klidně. Jo, to může být skutečně film o tom, jak to chodí na zámku prostě a může být hlavní postavou ten zámek a může být zaplněný prostě, nebo máte, že Roberta Altmana hlavní, tam je film o folkovém festivalu nebo o country festivalu, že? Hlavní hrdina je ten festival, je tam nějakých 80 postav, ale prostě hrdina je ten festival, jo? To prostředí. A který je zabydlený pouze postavama, ale žádnou z těch postav nejdete, jsou zaměnitelný. Takže film nemusí jít s postavou. Americký film jde s postavou, ale není to podmínka. Jsou i jiný druhy filmového vyprávění, kde hlavní hrdina je buď princip, nebo prostředí, nebo nějaký fenomén. Prostě. Jo, můžou být hlavní hrdina, můžou být drogy prostě. A můžete sledovat, jak si je lidi předávají. Ty lidi můžou být zastupitelný a hlavní postava může být opravdu ta droga. A pro mě samozřejmě tyhle ty příběhy jsou zajímavější než ty jakoby klasický americký, kde prostě hlavní postava je pašerák drog. No. Nebo policajt, který vyšetřuje, jak někdo obchoduje s drogama. Tak pro mě zajímavější příběh je ten, kde ta droga je hlavní postava. Jo. Čili inklinuju k těmhletěm příběhům, který jsou jakoby, bych řekl, evropský, nebo neamerický, nebo trošku jiný už. No. Tam samozřejmě je potřeba říct, že to schéma klasický, to boje dobra se zlem, kladný hrdina versus záporný hrdina, tohle schéma se velice rychle vyčerpá, když není nějak inovovaný. Jo, a jako formulka, jak psát, je to sice dobrý, ale musíte si uvědomit, že takhle prostě psali miliony lidí před váma a zároveň teď takhle píšou miliony lidí taky v současné době. Čili
Čili jakoby ta konkurence v tom klasickém příběhu je obrovská. Ty příběhy se podobají sobě absolutně vlastně. A dokonce ta americká průmyslová výroba vyžaduje, aby se podobali. Oni vlastně vždycky mají v plánu udělat za 2 roky to, co před 2 lety fungovalo. Čili oni chtějí napodobovat úspěšné modely z minulosti. Jo, to je součást té strategie průmyslové výroby příběhů. Kdežto já mám radši lidi, kteří se pokoušejí jako inovovat ten příběh, objevit, je to těžké objevit nový způsob vyprávění, to skoro nemožný, ale čas od času se to v historii někomu podaří. Prostě vznikne nová vlna absurdního dramatu prostě, nebo jo, vznikne prostě Ionesco, prostě vznikne Beckett, prostě vzniknou lidi, kteří se dívají prostě na člověka jinak, no, na příběh jinak. Já si myslím, že pod slovem katarze, čili to je takto první, ta 5. část toho dramatu řeckého, by měla nastat v podstatě vždycky. I u toho amerického typu příběhu, kde ta katarze spočívá v tom, že jste držel palce tomu hlavnímu hrdinovi a on teda buď zvítězil nebo nezvítězil, ale vlastně přes něj, přes nacítění na něj došlo u vás k nějaký katarzi. A pak samozřejmě může existovat mnohem sofistikovanější způsob katarze a to je jako radost z pochopení toho celého příběhu. Ta je dlouhodobější, ta druhá katarze. Ta první se jakoby velice rychle vyčerpá, většinou už s odchodem z toho kina. Ale jsou prostě filmy nebo divadelní představení, na který myslíte týdny po tom, co jste viděli. A to většinou je katarze toho druhého typu, že ten film prostě ve vás zarezonoval hloubš než na úrovni té postavy. Že vám dal pochopit to vlastně, v jakém světě vy sám žijete. Jako to jsou ty nejvzácnější momenty a ta katarze si myslím, že je naprosto nespochybnitelná. Ta musí nastávat prostě. Jo, to je součástí toho vyprávění, by měla vždycky být ta katarze u diváka, čili ona vám vlastně odůvodní zpětně, proč jste tam přišel vůbec do toho kina nebo do toho divadla. Může být samozřejmě i takzvaná jako negativní katarze, kde tím dílem opovrhujete a vlastně máte ze sebe dobrý pocit, protože jste věděl, že to bude blbý, bylo to blbý, já jsem se přesvědčil, že to je blbý a že já jsem lepší než to dílo a věděl jsem to a můžete z toho mít takový zvrácený pocit dobrý vlastně z toho, že to dílo je špatný. No, ale to bych nedoporučoval samozřejmě, to je tak jako, to je slepá ulička, jako to vede vlastně k tomu rozkolu toho umění a toho, kdo přijímá to umění. I když výtvarné umění třeba s tímhle samozřejmě vědomě pracovalo v některých směrech, jako, že chce být odmítaný jako tím divákem, tak tam jako ve výtvarném umění tohleto existuje, v tom dramatickém umění se to bych řekl jako nedoporučuje, i když nevím třeba, jestli Pasolini v tom jako Salo a 120 dní Sodomy třeba nepočítal i s něčím takovým. Je to třeba jako velká silná společenská výpověď o tom, jak vzniká fašismus, co je podstatou fašismu a vůbec zvrácené společnosti, která je založená ne na kladných hodnotách, ale na zvrácených hodnotách, ale důsledně je dodržuje. Že? O tom je Salo a 120 dní Sodomy a působí ten film odpudivě, vědomně, jako komentář prostě k nějaký historické realitě. Tak tam třeba si myslím, že je možno mluvit třeba o té negativní o tom negativním, pozitivním zážitku vlastně. No, jako o té katarzi toho hnusu, nebo katarze odmítnutí, nebo... Tak ta audiovizuální tvorba samozřejmě je zaznamenaná, přesně má tu formu, která se nemění během promítání, takže z toho může toho autor někdy litovat, ale pokud máte pocit, že v divadle vám ty herci někdy třeba pokazejí, tak zase z tohohle můžete čerpat radost, že tady vám nikdy nikdo nepokazí, tady to prostě zůstane tak, jak jste to z té střižny vypustil.
Já mám na divadle rád ten proces neustálé reinterpretace vlastně toho textu, neustálého jako drobného posouvání toho významu v té hře a nejenom v jedné inscenaci, kterou já, dejme tomu, režíruju, pak ji pustím před lidi a ona si žije už svým životem a ty herci se v ní nějak zabydlujou a nějaký postupně proměňujou tu inscenaci, ale i v tom, že já napíšu nějaký text, který potom dělá někdo úplně jiný režisér s jinými herci v jiný zemi a pořád to je ten samý text, ale on žije prostě mnoha životy v mnoha zemích a tam jsou skutečně potom zajímavý ty interpretace a někdy i docela zásadně jiný. A tenhle proces já mám teda rád strašně. Jsou autoři, kteří to rádi nemají, divadelní autoři, kteří třeba strašně lpějí na tom, aby se přesně dodrželi jejich režijní poznámky v té divadelní hře, nebo říkají, že jinak za to nemůžou ručit, že ta hra bude fungovat, pokud se nedodrží prostě přesně třeba paruky, prostě dílky vlasů těch herců a tak dále. Jsou některý lidi jakoby takzvaný ty freak control, ale snaží se prostě kontrolovat detaily. Já tohle to nemám. Já jsem rád, že ty divadelní texty žijou vlastním životem. Mám i rád, že to jedno představení, které já jsem režíroval, žije nějakým životem a nemám potřebu to nějak jako fixovat. Pak samozřejmě, když hrozí, že ta hra už bude stažená z repertoáru, tak to člověku najednou přijde líto a rád by to zaznamenal. Jo. Ta volnost, taková ta svoboda toho, že se to proměňuje a najednou by to mělo zemřít a zaniknout. A říkáte si, pojďme to teda aspoň trošku natočit, aby jsme věděli, jaký to bylo a stejně se pokusíte to natočit. Jo. To představení a tam z toho uděláte tu konzervu, kterou si pak můžete do nekonečna pouštět nebo lidi pouštět. Uděláte z toho tu audiovizi, protože si na to chcete přece jenom pamatovat jinak než v té svý hlavě. Chcete to mít prostě fyzicky zaarchivovaný. Čili i ta touha tam, vždycky tam je ta touha potom to jako zaarchivovat. Jo. I ten živej tvar. Já neznám režiséra, nebo autora, který by nechtěl mít nějakou inscenaci svojí prostě natočenou, když už je stažená z repertoáru. To vždycky chceme mít možnost to někomu ukázat, třeba dětem prostě, nebo tak tenkrát to vypadalo takhle prostě. A je škoda samozřejmě u těch starých inscenací, kde neexistují ty záznamy, se o tom předává jenom vyprávění, ústní svědectví o tom, jak kdysi bylo geniální to a to představení. Vy těm lidem můžete věřit nebo nemusíte, ale už to nemůžete vidět prostě, no. Takže tak, no. Ale zároveň si teda myslím, že i film, každý jednotlivý, i když je stejný objektivně, je to prostě pořád ten film, tak když ho pustíte různému publiku, tak ten film bude působit jinak. Mám tuhle zkušenost, když jsem chodil se dívat na projekce svých filmů, tak po každý to byl jiný zážitek. A ten film byl stejný a ty diváci byli jiný a ten film nějak jakoby přišlo, že i na to reaguje. Samozřejmě to je blbost, nereagoval na to, byl furt stejný. Ale měl jsem pocit, že ten divák, to diváctvo ovlivňuje i podobu toho díla, který je samozřejmě zafixovaný, jakoby neměnný, tak se stejně trochu mění. Já se setkávám s frustrací při pohledu na svoji tvorbu vzácně vlastně. Já jsem člověk, který přijímá poměrně dobře kritiku, si myslím, a to především ve fázi vzniku těch věcí. Takže nejsem frustrovaný vlastně z připomínek těch dramaturgů, který mám, nebo známých kamarádů, nebo rodiny. Vlastně se snažím z toho vždycky vytěžit něco pozitivního. Takže ten tvůrčí proces pro mě v podstatě víceméně je radostnej. Ta frustrace nastává u filmu, třeba jako ve chvíli, kdy se snažíte zorganizovat to natáčení a ty herecké závazky jsou tak složitý, že ty herci vlastně nemají čas tam hrát v tom filmu. To je třeba frustrace samozřejmě. To je jakoby to, jak některý herci třeba zacházejí se svým časem s tou iluzí, že
že tomu věnujou všechno a vy vidíte, že tomu věnovali 5% svýho času, protože prostě na to nemají čas fyzicky. Ty lidi ani nemají kdy se vyspat prostě, nebo jo, jak nejsou schopní si uspořádat ten život, nebo jak mají agenty, který je k tomu nutějí, prostě přijímat všechno a tak to je někdy frustrace. To jako, že vidíte, že jste rozjel velký projekt, ten herec je skvělej, mohl by být skvělej, kdyby se prostě 2 dny vyspal, 2 noci vyspal, on se prostě nevyspí, protože v noci zkouší shakespearovský slavnosti, jako do toho hraje prostě nějaký zájezdy, do toho točí u vás a myslí si, že to všechno zvládne a usíná vám v záběru, tak to je frustrace třeba, jo. Ale toho tolik není, to jsou takový výjimečný momenty. Někdy jsem měl pocit, když jsem ještě si nerežíroval ty svý scénáře v 90. letech, někdy jsem nebyl tak úplně spokojený s tím, jak to dělali ty cizí režiséři a říkal jsem si, kdyby se mě bývali zeptali, proč jsem tam napsal tohle větu, já bych jim to vysvětlil, mohli ji třeba vyškrtnout nebo udělat jinak, protože já jsem to myslel jinak. Tam mi bylo spíš líto, že třeba ta komunikace nebyla taková, aby se všechno podařilo přenést potom na to plátno. A vlastně i z tohohle druhu, nechci říct frustrace, ale nespokojenosti, jsem si začal ty věci sám režírovat. Samozřejmě určitá frustrace je, když hledáte toho producenta vlastně u toho filmu. To je nesmírně jako frustrující proces, pokud nemáte svýho dvorního producenta, s kterým léta spolupracujete opakovaně, tak ten proces toho hledání může být velice frustrující, protože obcházíte lidi a vlastně je obtěžujete, protože jakoby přinášíte nějakou látku, která pro ně bude znamenat komplikaci. No, takže jsou určitý frustrující momenty, řekl bych především v té výrobě filmu nebo televizního seriálu, ale jako celkově si myslím, že to nevede k nějaký frustraci. Celkově člověk musí být připravený vždycky na nejhorší, musí být připravený na to, že začíná vždycky úplně od začátku, to je základ. Vlastně vy nemůžete navázat na žádnou zkušenost, kterou jste udělali předtím. Vaše zkušenost je vaší neskušeností, protože všechno bude poprvé. Vlastně vy vstupujete do toho světa výroby těch filmů vždycky znova úplně poprvé. Je jedno, kolik filmů máte za sebou. A kdo to nepochopí, tak bude nešťastný, protože bude vyžadovat, aby ten svět bral ohledy na to, že už udělal 10 filmů ten člověk, nebo 20 filmů a že to teď má být snazší. Ne, teď to bude naopak obtížnější. To čím dál obtížnější, paradoxně, nehledě na to, kolik těch filmů člověk za sebou má. Takže to je jenom potřeba tohleto chápat, ale to, já nevím, jestli to jsou věci, které se vyučují na filmové škole, měly by se vyučovat, takzvané jako opotřebení toho tvůrce nebo očekávání vlastně, nebo jak pracovat se svými očekáváními. Nebo to. A pak by se dal eliminovat jako hodně z té frustrace autorský i režijní. No, u mě to je vlastně používám oba ty přístupy. Někdy je první myšlenka nebo téma a hledám pro to formu. Někdy je první forma a tu se snažím naplnit. Teďka zrovna vlastně bych měl příští rok psát něco pro Ivana Trojana a jeho syna, pro 2 chlapy teda hra. Velice těžký zadání, protože to je těžký formát a moc takových her jednak není na světě a neznám žádnou, která by fungovala teda. A tam třeba začínám o tom uvažovat od té formální stránky. Jo, jako se snažím vytvořit třeba schéma, jak se můžou ty postavy vlastně proměňovat, úplně obecně. A pak to naplnit třeba nějakým obsahem. Ale takže oba ty postupy jsou legitimní a oba používám. No, samozřejmě to rozdělení na film, divadlo, ano, to člověka napadne jako první. Vlastně, když máte nějaký téma, tak si řeknete, mohl by to být film, většinou ne, takže pak to sklouzne do toho divadla. A většina těch věcí film být nemůže z mnoha důvodů.
teď ještě vlastně v poslední době k tomu přibylo ke všem těm omezením toho filmu, že je realistický prostě a nemůže, historický film je drahý prostě a film zahraničí musíte mít obsazený zahraničníma hercema a když budou Češi mluvit anglicky, tak to bude vypadat blbě a tak dále. Tak k tomu ještě přibylo vlastně to, že se lidi začínají soudit, protože jim ten film připomíná něco z jejich života. Takže takzvaná ta ochrana vlastně té osobnosti nebo těch osobnostních práv, pod čím nikdo neví, co si představit, to teďka nebezpečně začíná se rozmáhat v Čechách. Na bohužel případu filmu Sbormistr se to ukázalo zcela jasně, kde najednou jedna z těch 50 sboristek, který byli zneužitý Kulínským, si vzpomněla, že to je film o ní. To byl úplně nesmysl, ale dala to k soudu a ten soud vlastně vynesl předběžné opatření a zakázal ten film promítat v české televizi. Čili velice nestandardní rozhodnutí soudu a z mýho pohledu úplně jako omyl prostě. Ale hrůzostrašný omyl, protože to znamená, že kdykoliv může přijít někdo psychicky nemocný a říct, vy vyprávíte můj příběh, jako já za to chci dostat zaplaceno, nebo ten film jako spalte. Jo. A vy se s tím člověkem začnete soudit, prostě začne nekonečná nějaká tahanice o nějaký nesmysl. Jo. Takže tohle se všichni lekli opravdu tvůrci jako v Čechách, že jestli tohle začne, tak začne fungovat ta autocenzura, že my si budeme říkat pozor, aby se v tom někdo nepoznal. Že to bude ještě další omezení vlastně té filmové tvorby, kde budou některé věci prostě tabu, protože to se pak může dotknout i těch detektivek, které jsou podle skutečné události, jo? Protože pak přijdou ty potomci nebo prostě příbuzní toho vraha, o kterém vy píšete a řeknou, no to je ale byl náš strejda, že? A vy nemáte jeho práva, no a to je pravda, on už nežije, ale my žijeme, pojďte si koupit ty práva od nás, a nebo to nebudete smět psát, jako, nebo, jo, tam už to pak nebere konce nikde. Takže to je další jako obava, si myslím, z toho, co by mohlo způsobovat tu autocenzuru v dramatické tvorbě, ve filmové tvorbě, seriálové tvorbě. To divadlo je tohodle do jisté míry uchráněný tím, že není tak realistický vlastně. A tyhle ty psychopati většinou nechodějí do divadel. Jo. Nebo není to tak v jejich pozornosti. Takže, a to divadlo je celkově obraznější, čili vlastně uniká tomu, že by někdo se tam konkrétně stotožnil s nějakou postavou. Jo. Že většinou hraje tam živý herec, který je vždycky trošku pestřejší než jenom ten filmový herec vlastně. No. Takže si myslím, že i tohle bude do budoucna možná výhoda divadla, že bude moct zpracovávat prostě osobní kauzy, aniž by ty tvůrci byli pohnaný před soud. Případ té divadelní hry Amatéři, kterou já jsem vlastně premiéroval loni koncem května v Čechách ve Studiu 2. Tam jsem ji napsal po dohodě vlastně s Michalem Hrubým. Dohodli jsme se prostě ani ne na tématu, spíš na obsazení, na tom, že to bude komedie. Já jsem si dovolil tu drzost, že jsem vlastně ten text přinesl až na tu první čtenou zkoušku, tenkrát teda loni v březnu, což byla vlastně drzost, ale ten Michal je tak velkorysý a už se trochu známe, takže mě věřil, že to bude fungovat a ta hra teda mimořádně funguje a bude fungovat i tady na Slovensku. Jinak ten proces, že já napíšu nějaký text, zrežíruju si ho v nějakém divadle a pak jiná divadla, v jiných divadlech to někdo přeloží a jiný režisér to nastuduje, to je naprosto běžný proces. Na ten já jsem zvyklý a stalo se mi to zhruba už teda asi 100krát, bych řekl, jako po celém světě. A ten proces je skvělej. Tam v tom procesu není nic frustrujícího. Já jsem si to udělal v Čechách tak, jak jsem chtěl, prostě jaký byly možnosti samozřejmě, ale i moje i nějaký niterný nastavení, prostě jak jsem já nejlíp uměl, prostě na základě toho textu. Samozřejmě, když na to pak koukám, tak už mám po tom roce nějaký nadhled nad tím textem, takže jsem schopen říct, co by tam jako nemuselo být, kdyby se dalo škrtnout, co funguje, co nefunguje, ale to je celkem jedno. A pak nastává velice tvůrčí proces vlastně v celém tomhletom
všechno je to krásný. Vlastně někomu se to líbí, jako jo. Najde tu hru, prostě doporučí do místního divadla, do Národního divadla slovenského a přeloží tu hru, najde režiséra, ten to obsadí a to jsou všechno tvůrčí prostě profese, čili vy, tam není žádná frustrace nikde. Vlastně vy pořád jednáte jenom s tvůrčíma lidma, ať už je to překladatel, prostě dramaturg, herci, tady je to naprosto hvězdným způsobem obsazený, jako to já jsem až jako koukal, že to je vůbec možný dát tu šestici těch lidí dohromady. Ale oni jsou vlastně zaměstnanci Slovenského národního divadla, čili musí dát tu časovou prioritu tomu divadlu, což je skvělý. Jinak dát dohromady vůbec takovýhle hvězdy, jako by v Čechách bylo těžký. Že v Čechách to funguje trošku jinak s tím hereckým časem. Ale čili tam je jenom vlastně, to všechno je radostný proces, který kdybych já si sem přijel tu hru režírovat, tak já bych ten radostný proces narušil. Vlastně, protože já bych jednak sám sebe opakoval, což vůbec není mým cílem, a jednak bych se zbavil té radosti, jako vidět, jak to udělá někdo jiný. A já skutečně nejsem posedlej kontrolou, protože když někdo bude chtít se podívat, jak jsem to dělal já, no tak přijede do Prahy, do Studia 2 se podívat, jak vypadají amatéři v Praze. Ale důležitý je, že tady budou zase jiný ty amatéři. Jo, to je prostě celý správně, tohle to bych řekl. To je podstata prostě toho, že divadelní text cestuje prostě. Jo, že někdo věří tomu textu natolik, že se rozhodne ho inscenovat někde jinde. To je prostě nádherný. Funguje tak celá prostě britská dramatika nebo americká. Prostě, že ty texty cestujou v jejich případě teda do té Evropy vlastně. No. Ale když se podaří to takhle jako otočit, samozřejmě, že český text taky cestuje do světa proti proudu jako těch zvyklostí, tak je to o to hezčí. No, já jsem v podstatě neměl nikdy pocit nějaký jako frustrace, někdy u těch příběhů obyčejného šílenství, někdy se mi zdálo, že prostě jako nevyužili ten potenciál komediální někdy ty tvůrci, ale nikdy jsem neměl pocit frustrace z toho. Vždycky tam převažovala ta vděčnost z toho, že to někdo dělá, že se tím zabývá, a nebo zvědavost vlastně, jak to bude. Jo, upřímně řečeno, jako řeknu, že se mi moc nelíbila třeba ta inscenace v divadle Andreje Bagára, co jsem viděl tenkrát, že tam hráli hodně mladí herci, který podle mě nemohli obsáhnout vlastně tu existenciální polohu, toho dilema, toho hlavního hrdiny, ale to je jedno, prostě stejně mě to bavilo se tam přijít podívat. Takže já v tomhletom jsem úplně nadšenej z toho vždycky. Jednáme teďka zase v Polsku, kdo by to uvedl v Polsku, a i ten proces hledání toho divadla je taky fajn. Vlastně to je, vlastně všechno mě to baví, i když se samozřejmě dostáváte hodně negativních odpovědí logicky, že prostě vysíláte ty kontakty, ten text vysíláte a většinou se vám vrací, že bohužel ne, ale občas se podaří a pak slavíme. A o čem ta hra je? No to je prostě klasická situace, že někdo si přivede svýho nastávající nebo svoji milou večer na rodinnou sešlost, akorát tady si přivedou vlastně všichni svý nový partnery. Čili i maminka, který je 70, i teda dcera, i syn. Takže tak. Hlavní hrdina toho tady hraje Tomáš Maštalír, na kterého se strašně těším. V Čechách to je Vašek Neužil, který je jiný, jako podobnej, je to taky v podobného věku chlap, ale prostě jsou úplně jiný a jsem strašně zvědavý třeba na toho Tomáše vlastně, no. To je... Ale i na tu Zuzku Fialovou prostě to... Já jsem na ně všechny zvědavý, ale na toho hlavního hrdinu jsem nejvíc, musím říct, no. A já někdy pak si ty lidi samozřejmě zamiluju a pak mám touhu s nima něco i točit. Jo. Já skoro teda netočím, ale úplně jsem včera byl v hospodě na pivu jenom se Zuzkou Porubiakovou, která v tom hraje nějakou menší, ale podstatnou roli. Říká, tyhle ty lidi by vypadaly výborně ve filmu, prostě jako hned se mi to tak jako rozjede, ta touha vlastně ještě něco s těma lidma dělat. I s těma Slovákama, když je vidím, jak jsou dobrý, jo. To prostě... No, nevím, jestli k tomu dojde, ale vlastně je to i takhle osvěžující pro mě.